Je vaše online kasino důvěryhodné? Jsme tu proto, abychom vám to pomohli zjistit. Ahoj internete, tady je Helena z Českého kasína. V tomto videu si projdeme 3 nejjednodušší způsoby, jak si můžete ověřit, jestli je vaše kasino legitimní. Než se však pustíme do dnešního obsahu, přihlaste se k odběru našeho kanálu, abyste nepřišli o žádné z našich videí. První věc, kterou je třeba udělat před registrací v jakémkoliv kasínu, je zkontrolovat, jestli mají herní licenci Ministerstva financí. Policie. V legitimních kasínech lze tyto informace snadno najít následovně. Ve spodní části webové stránky kasína, vyhledáním loga Komise pro hazardní hry a čtení našich recenzí kasín, na které najdete odkaz v popisku níže. Ujištění, že je vaše kasíno regulováno herní komisí Ministerstva financí, vám zajistí, že jsou vaše osobní údaje a finanční informace na jejich webu v bezpečí. Druhý tip, vždy zkontrolujte platební metody. Držte se pouze kasín, která nabízejí obvyklé běžné platební metody, jako jsou Mastercard, Visa, PayPal, Skrill a Neteller, protože zaručují vaši bezpečnost. Jinými slovy, nepoužívejte platební kanály se jmény, o kterých jste nikdy jinde neslyšeli, protože se s největší pravděpodobností jedná o podvod. Většina z nich se nedá vysledovat, takže získat své peníze zpět může být nemožné. Co se týče metod vkladu kryptoměn, ty jsou jedním z nejjednodušších způsobů, jak podvodníci zpracovávají finanční prostředky, takže buďte opatrní. Kde tedy můžete najít bezpečné a regulované kasino, ve kterém můžete hrát? Podívejte se na naše stránky českekasino.com, kde najdete kompletní seznam zaručeně bezpečných a regulovaných kasín, ze kterých si můžete vybrat. Naše poslední doporučení pro kontrolu legitimity vašeho online kasína je podívat se, co o kasínu říkají ostatní hráči. Tím nejen odhalíte pochybná kasína, ale také se informujete o těch, která v minulosti používala sporné praktiky. Ty se často týkají obtížných podmínek, které stěžují vaše šance na výhru a téměř znemožňují vaše výhry vybrat. Naštěstí můžete snadno najít taková kasína na černé listině, na kterou odkazujeme níže. Kasína na naší černé listině nejsou regulována státními herními institucemi a proto nemáte záruku, že vaše finanční a osobní údaje jsou 100% v bezpečí, takže se jim vyhněte. Takový nekřesťanský peníze po mně chtěl. Tak tady to máte. Toto je náš seznam kroků, které je třeba podniknout, abyste se ujistili, že hrajete v bezpečném a důvěryhodném online kasínu. Který z nich je podle vás nejúčinnější nebo nejužitečnější? Dejte nám vědět v komentářích níže, zanechejte like a stisněte velké červené tlačítko pro odběr. To bylo České kasíno, přejeme vám hodně štěstí a uvidíme se zase příště.